Praha měla to štěstí, že velcí židovští učenci Tóry tady sloužili jako rabíni. Rabbi Jehudu Leiva ben Becalel jsme už vzpomínali. Ale aby bylo spravedlnosti učiněno zadost, nedaleko Maharalova hrobu se nachází malá tumba jednoho z jeho žáků, vrchního rabína Šelomo Efraima Lunčice. Hebrejsky se mu říká Kliakár, zemřel roku 1619. Byl Maharalovým žákem a zachoval jeho texty. Ve všech židovských náboženských knihách, tam, kde se vysvětluje mytologie, kde není vysvětlen jen psaný text, ale taky interpretace textu, cítíme, že jde o výklad Kliakára. Další známý rabín, který žil podle židovských zákonů, je Jecheskel Landau. Rabín Ezekiel Landau byl velký učenec. On dokončil tu epochu těch velkých lamdanim, těch velkých učitelů rabínských, kteří tady působili v Praze už ve středověku a později. Co bylo důležité, že on byl výborný učitel. Zpočátku on měl vlastní ješivu, ale přijelo tolik studentů z celé Evropy, takže on musel jít do té Klausovy synagogy. On neměl velmi rád chasidismus, mysticismus židovský, ale ty chasidé ho považovali za velmi důležitého člověka a uznávají jeho spisy, protože mají velkou důležitost, například spis Nodabi Jehuda a Ahavat Zion, láska k Zionu, protože on je velký analytik talmudických pramenů a dodnes ještě je jeho učení velmi ctěné v celém židovském, chasidském a náboženském světě. Kniha je krásná, když je používaná. Když ji někdo ohmatá tím, jak ji studuje, to činí knihu krásnou. Pokud je čistá, lesklá a nová, znamená to, že ji nikdo nečte. Takže jak můžete vidět, knihy rabína Landaua jsou velmi opotřebované, dokonce tak, že se rozpadají. Tady se spí. Všichni bratři bydlí tady. Jsou tu tři pokoje. Máme velice rádi toto místo. Je to výborné, máme z toho radost. Máme postele, skříně, knihy. Výborné jídlo, dobrý vzduch, je tu teplo. Máme všechno, co potřebujeme. Chvála Bohu, že se každý může učit. Taky proto jsme tady, abychom se učili. Denní program studentů Maharalova institutu začíná v 7.15 studiem Kabaly, mystické židovské tradice. Pokračují Talmudem a studiem židovského práva. Samozřejmě jsou tu přestávky na jídlo. Jejich den končí ve 21.30. Celý den věnují opravdu velmi náročnému studiu. Rok studia Maharalova institutu je vlastně závěrečným rokem před obdržením rabínského diplomu. V našem volném čase hrajeme různé hry. Někdy hrajeme fotbal, basketbal nebo hokej. Potom odpočíváme v místech, kde spíme, abychom se mohli učit s jasnou hlavou a rozumem. Když je zdravé tělo, je zdravý i duch. A všechny okolní problémy zmizí. Ani
To ten program je jeden rok. Oni všechny má background. Oni učí už vyšivu moc let. Oni budou učit tady taky pro ten rabínský diplom. Budou taky exams, tests, exams. A bude tady každý dva měsíc jiný rabín, který bude tady na 3-4 dny to lecture and also to test them. Chabad בעצם, מה שאנחנו רוצים לעשות פה, ובעצם מה שהשליח הרב ברש, שהוא זה שהביא אותנו לפה. A co tady vlastně chce Chabad dělat? Pan rabín Manis Baraš nás vybral a přivedl sem, abychom studovali učení pražského Maharala. Je tu kontinuita. Celé učení chasidismu se totiž zakládá na učení Maharalově. Základy chabadického učení, Tania, jsou založeny na Maharalových spisech. A co tu děláme? Učíme se Tóru. Ve volném čase propagujeme židovství, jak se dá. A víme, že na celém světě není takováhle zvláštní ješiva, kde se tolik věnují Maharalovi. Bůh se stará, abychom měli všechno, co každá jednotlivá generace potřebuje. Každé generaci dává Bůh potřebné elementy. A to se týká i učení Maharala. Rabbi Lev ve skutečnosti otvírá nové učení, velmi široké. Ukazuje nám, jak se má učit. Učí v širokých souvislostech mystickou Tóru. Je velký interpret. Dokázal najít nový pohled a nové vidění pro každou novou generaci. Maharalovo dílo je rozsáhlé. Na jeho myšlenky by byla zapotřebí celá kniha. Cítíme hloubku ve všech slovech, která nacházíme, a učíme se objevovat ukryté. Žid, který se dokázal postavit proti tmě diaspory, mnoho v těžkých časech získal právě z učení Maharalova. Tma diaspory a poté tmě přichází světlo, ráno. Co to znamená? Že nám v noci, čím těžší byla tma, Maharalovo učení bylo medicínou. Čím bylo více tmy, tím více zářilo Maharalovo učení.